Sponzory pořadu jsou Česká jezdecká federace, časopis jezdectví a společnost Kubart Media. Pohodlně se usadte, protože přivítáme 313 jazdců z 33 krajín Európy. Belgium! Privítajme Belgicko! To úplně je krásný a je to skvělý zážitek. Že jsme hrozně rádi, že tady máme takovou podporu, když je to blízko a doufám, že se na nás přijde podívat se nejvíc lidí. Jaká byla cesta z České republiky? No, byla trošku ospalá, protože jsme sem přijeli o půlnoci, ale Kuň měl dobré klima, takže si myslím, že jsme všichni spokojení, že jsme tady. Jak si věříte do závodu v nadcházejících dnech? Tak, jelikož mám první rok mladých jezdcích, tak se budu snažit o co nejlepší výkon, ale také jdeme hlavně na to, abych zbírala co nejvíce zkušeností a abych z toho měla dobrý pocit.